Tak jo, no, to je zhruba tak na to téma, no. Co pak tam máš dál? Ale ještě to, ještě co máš rád na té kulturistice? Protože ty jsi řekl, že tam je nějaká ta finanční stránka. No, no. Ještě něco třeba, co nemáš rád a potom teda co na ní jako máš rád? Na kulturistice, když bych jakoby přihlídnul hodně jakoby nízko, jakoby bez nějakých, jakoby, že bychom se nepohybovali v nějaký rovině ideálu, jakých vznešenějších jako věcí a tvrzení, tak nemám rád třeba holení před závodama. Nesnáším. Jo, opravdu nesnáším holení jako a musí to být. A mě třeba nevadí ani tolik na tom vršku, jako, nebo tak já nejsem moc zarostlej, ale třeba ty nohy, když se stáhnou a teď je člověk stažený už tak, je mu zima, tyjo, teď si tam ježej ty chlupy, různě tam zarůstá, tohleto, jo, prostě třeba tohleto je fakt blbý, tohleto bych si dokázal jako představit, že tam není, jo. Samozřejmě náročnost a jakoby monotonie jako třeba nějakých diet, jakoby to samozřejmě není nic, co by si člověk asi vyloženě užíval, i když dokážu si představit, že třeba spousta lidí si užívá ten pocit té dodržené jakoby disciplíny, jakoby, že to jasno zvládnul, prošel jsem s tím, tak jdu dál, neporuším to a tohle. A taková ta, takový to sebehodnocení, jo, podařilo se mi uspět, je to skvělý, tak to dokážu pochopit, že je dobrý, ale zase na druhou stranu jakoby je to náročný, takže jakoby taky si to většina lidí asi neužívá. Co já si třeba užívám je trénink, téměř jakýkoliv, když je za dobrých podmínek, optimálních a prostě to. A to většina sportovců na tom a i třeba sportovců a později velmi dobrých biznismenů shodné, že to základní a esenciální je trénink. Ten trénink totiž jako kultivuje všechny ty ostatní vlastnosti, formuje tu disciplínu ještě tvrději, která je potom využívaná i v těch dalších aspektech, nejenom kulturistiky, ale i transcendentálně mimo. Já si myslím, že to je zhruba tak všechno. Co nemám rád na kulturistice ještě dál, možná je určitá zabedněnost mnoha kulturistů, protože čím seriózněji se to snaží naplňovat a že kulturistika je velmi seriózní proces, prostě celodenní, non-stop, prostě, nejenom trénink, ale obstarat si všechny ty věci, uvařit si, připravit, jako prostě je to neustále prostě takový jakoby sobecký myšlení o nějaký proces, který musíš choulostivě prostě na sobě aplikovat a ještě realizovat, nejenom si ho vymyslet a zorganizovat, ale fakt ho udělat ještě. A to si myslím, jakoby, že vede k určitý formě sobectví, většinou v partnerstvích je to velmi jako tvrdě reflektováno, ale i třeba rodinou, přáteli a takhle. To si myslím, že potom vede, že ty kulturisti jakoby se z toho prostředí lehce jakoby zatáhnou pryč a dělá to z nich větší introverty. A oni pak v té své zabejčenosti působí tak jako jo, teď třeba nechci vůbec nasazovat na nikoho, naopak mám k němu jakoby obrovský obdiv a jako řeknu konkrétní jméno, jo, ale třeba Pája Beran, tomu se přesně tohleto děje. Ale on mluví tím svým výsledkem, on je skutečně do toho ponořený, on to správně reprezentuje, vykonává tam tu práci, nikdo mu nemůže říct ani popel, naopak prostě ho musí pochválit za to, jakých výkonů prostě a výsledků dosahuje. A že to není žádný chvástač, nebo víš, jako prostě dělá si tu svou práci, je úzkostlivě zaměřený na ten proces a proto se třeba mnoha lidem mohl odcizit právě díky tomuhle tomu. Ale to je ta jeho osobní oběť, kterou mu do toho dává, protože si je vědomý, že aby to mohl udělat na této tý úrovni, tak se to musí takhle moc věnovat. Proto ten obdiv k tomu. Ale tohle to se děje hodně různým kulturistům, který jakoby nemusí za každou cenu zabřehnout až tolik jakoby do takovýhleho vlastního světa, takový tý jakoby trošičku jakoby limitace nebo vzdálení se, vyčlenění se jakoby od zbytku té společnosti, minimálně fitness společnosti, která nás sleduje většinou. Trochu mě potom mrzí, že když se tohleto děje, tak tam vzniká i neporozumění mezi těma lidma navzájem. Jo? Prostě je malá diskuze, je menší povědomí, spousta lidí jakoby hodně věcí schovává, nepublikuje, publikuje jenom něco, pak se někdo něco domnívá, třeba tak není. Jo, lidi jsou většinou jakoby velmi nepoučení o tom procesu a proč by taky někdo měl mít za povinnost poučovat lidi o tom, co teďka jdu udělat a obhajovat si všechno, co za den dělám. To taky nejde. Myslím si, že tohle to jakoby potom vede do takového neporozumění v té společnosti a lidi jsou na to čím dál citlivější. Jo. Čím dál tím víc přibývá různých hejtů, nepochopení a vůbec jakoby nějakých osobních jakoby výbojů proti konkrétním individuím, kteří se třeba ani nemusí zasloužit. Jo. Speciálně jsou to lidi, kteří většinou chodí z kůží na trh, něco vytvářejí, něco vůbec dělají. A ty lidi, jakoby často, který hodně takhle tohleto kritizují, tak jsou právě ty, co toho moc nedělají.
a mají ten čas to všechno sledovat vůbec, takže kde je ten čas na ten zbytek, aby vůbec znali ty hodnoty, podle kterých potom budou hodnotit ten skutečný svět. Jo. Hmm. Tohle to mě malinko mrzí a to není jenom kulturistický problém, to je samozřejmě globální a mě se to třeba dotýká jako kulturisty, který má nějakou sledovanost. Jo. Mrzí mě to, protože já to beru jako křivdu a nespravedlnost, protože já skutečně i pro ty lidi, co tam jsou jakoby připravený s tím hejtem i třeba právě v tuto tu chvíli, tak mě na nich nebo vás budu mluvit takhle v přímý řeči jakoby záží taky, protože vy spoustakrát jakoby příliš horlivě s nedostatečným předporozuměním jako něco hodnotíte, co byste ani nemuseli, ale ta hrdost vám potom nedá ani jakoby třeba to se jako třeba omluvit nazpět, no, když už třeba jste napáchali něco, co jste nemuseli, jenom kvůli tomu, že jste třeba nevěděli a třeba vás dráždilo něco jiného a tohle se k tomu přidalo a pak teda jakoby přišel nějaký hejt. Nebo tohle, já chápu, že já jakoby nemusím jakoby všem lidem nějakým způsobem to, ale jde mi o to, že ať je to někdo, ať seš to ty nebo ty, který mě sleduje kvůli tomu, že se něco chce dozvědět a má mě rád, někdo do mě sleduje kvůli informacím, ale vlastně mě rád nemá, protože jsem pro něj kretén kvůli něčemu dalšímu, tak já vlastně jakoby v obou dvou případech, ať někdo má nebo nemá rád, vysílám ten jakoby signál, že já vás oba mám rád. A pak mě teda mrzí, že třeba se mi někdy dostane něco takového zpátky. Když to třeba ani není oprávněný. Někdy, kdy to oprávnění je, tak OK, můžu říct, hele jo, možná jsem třeba něco jako lehce posral, nebo jsem to třeba neřekl úplně dobře, nebo jsem se nevysvětlil dostatečně, aby to bylo pochopeno, nebo jsem nějak ulítnul emocionálně a třeba jsem udělal nějaký výpad proti někomu. To může se stát, fakt může, i když se snažím hodně hlídat, tak se to třeba může stát a tehdy já se ale přijdu a omluvím se. Vůbec lidi, není nic špatného na tom omluvit se. Většina lidí má jakoby pomalu problém, jakoby to, že by se vůbec někomu za něco měli omlouvat. Jako. Teď pro Boha, každý z nás víme, že chybujeme. Tak v tu chvíli, kdy na to přijdeme, proč bychom to pro Boha nemohli udělat? Když třeba mě někdo jakoby vyhejtuje kvůli něčemu, co třeba nebyla pravda, nebo to nebylo nutné, a já řeknu, proč to udělal, když je to takhle, a to řekl, aha, tak to jsem se mýlil, teď přeci já tě nebudu hejtovat nazpátky. Já naopak vychválím třeba to, že hele, máš jakoby tu kuráž, že když jsi třeba viděl, že něco to dokázal, tak pro mě jakoby v tomhle tom si jakoby, získal jakoby daleko víc z toho lidství. Jako, prostě víš, že jsi jakoby příkladný, že no. Tak jsem se mýlil, tak to přiznávám. Jako, jo, prostě to je daleko lepší, než se vůbec mýlit. Jako. Stejně jde o to jenom si to přiznat. Každý z nás se někdy mýlí. Rozumím. Prostě to tak je. A všichni to navíc víme. Jako, jo. Takže prostě já v tomhle tom možná jsem takhle do toho zabřehl, ale já myslím, že teďka v poslední době je to docela takový jako ožehavý téma celkově. Doufám, že ti nevadí, že jsem se takhle jakoby o tom rozpovídal. No, prostě všiml jsem si taky, že existuje nějaký song, jako Mám vás rád, nebo nějaký takovýhle jako to. Někdo mi to jakoby, takhle jako myslím, že Míša, přítelkyně mi to takhle dávala, jako že mi to zahrála jakoby někde z nějakého playlistu a takhle. Já jsem říkal, no jo, jenomže tohle to je satyra, ale já to myslím vážně. To je ten zásadní rozdíl. Já fakt, mě záleží na tom, aby ty lidi byli dobrý. Protože já vím, že čím víc lidí bude nějakým způsobem jakoby kultivováno, poučeno, postrčeno k tomu lepšímu, co v nich je, protože v každém je. I když je to největší idiotský hejter, který někde bude nějak notoricky něco dělat, tak vím na 100%, že je v něm prostě něco kurva dobrýho, no, co je třeba postimulovat, zlepšit, podpořit to a pak to bude lepší. Protože takovej člověk nejenom, že bude lepší, jakoby potom třeba i ke mně, ale i třeba k ostatním lidem nebo tak, jo. Všichni z nás býváme podráždění. Když se teďka třeba ptáš, jakoby, co mě vadí na kulturistice a teď jsme se takhle rozvášnili, tak se podívejte, vlastně teďka můžu říct, že hejtuju v tuhle chvíli, když se takhle převede, jo. Ale třeba náladovost taky, že jo, šílená. Jasně, jo, prostě něco se ti stane, jakoby, a pak ti to jakoby akceleruje něco úplně třeba nesouvisejícího, ale už tě to emocionálně posune tak, že ta racionalita je malinko zastíněná, jo. Racionalita zastíňuje prostě emocionalitu a naopak a prostě, když se dokážeš dobře kontrolovat, jo, tak si myslím, že můžeš dobře prospět jakoby všem lidem kolem. Každý z nás, to je důležitý tohleto, každý z nás očekává, že bude nějakým způsobem spravedlivě hodnocený. Když udělám něco dobrýho, tak chci, aby to lidi viděli, když udělám něco špatného, tak prostě třeba dobře, no tak třeba, jakoby třeba dejme tomu člověk jako nade mnou přimhouří oko nebo to, ale když jakoby sami dáváme na ostatní, jako prostě, ne, jsi debil a i když to udělal takhle, tak stejně jsi debil a i když se omluvil, tak ještě ty, nebo víš, jakoby nějaký jako třeba odpuštění, spravedlnost, jo, opravdu tohleto, to každý z nás očekáváme.
ale jakoby nedáváme to dostatečně jakoby ven, jo. A teď jako jak se nám to může dostat zpátky, když to vlastně ale jako nefunguje. Já si myslím, že je velmi jakoby těžký vůbec to, že každý má jakoby nějakou svoji výchovu, nějakou svoji historii, nějakou svoji pravdu. Určitě, no. A jako nemůžeš prostě od lidí čekat, že budou racionální, jo, nebo že budou takový, jak, jestli víš, jak to myslíme. Já vím, jak to myslíš, každý má jiný systém hodnot, různý jakoby prostě priority, které jakoby třeba jsou důležitější v tom jako hodnocení na pohled na svět a tohle to je třeba brát v potaz, ale chce to trošičku umět relativizovat. Jo? Já když se budu jakoby bavit s někým, kdo není jako já, tak se budu taky pokoušet jakoby třeba vnímat jako nějakým způsobem to, jak on vidí tu realitu a budu se pokoušet jakoby přiklonit mu co nejblíž, abych nějakým způsobem obsáhnout. Většinou se mi to třeba nepovede, třeba v nějakých extrémních jako třeba jako případech, jako kdy je ten člověk velmi daleko odchýlený. Jo, spousta lidí třeba hodnotí svět velmi materiálně. Jo, já ho hodnotím skrze ideály a prostě ušlechtilost a podobně a třeba jsem sám na sebe nasilnej, kdy v těch momentech třeba selhávám a nedokážu to, ale zase jsem sebekritický, jo, prostě, jak jsem říkal, prostě pokouším se jako být na sebe i tvrdý a říct si prostě, že v momentech, kdy se nedaří, tak prostě, no, bohužel, jako, jo. Nevadí mi omluvit se, nevadí mi někoho pochválit prostě i za něco, co je třeba málo, ale pro toho člověka to může znamenat obrovský krok, jo. A tak dále. Takže vlastně v tomhle tom, myslím, že by se dalo jakoby shrnout, tohle to mi třeba na kulturistice a obecně jakoby vadí, jinak je kulturistika skvělá. Co mi malinko vadí, teda ještě přidám jednu, hele. Vadí mi, jak je kulturistika vnímaná laickou veřejností. Já beru kulturistiku jako něco, co je vlastně jakoby vrchol nějakých snah fitness hnutí a je to ta nejvrchnější reprezentativa jakoby prostě těch ušlechtilých ideálů. Ale pak přijdou lidi, kteří nás vidí jako dílery, feťáky, bouncery a idioty vypatlaný, který vole si honí ego jako prostě někde v posilovně. Já vůbec ani nevím, jako prostě, proč k tomu jako takhle lidi docházejí. Já chápu, že mezi náma je spousta příkladů tohoto toho typu, ale přeci se to musí hodnotit podle toho, co to je za obor, než to, jaký lidi to reprezentují. To je snad důležitější, nebo ne? Jako, mě třeba, jako kdyby si hodnotil třeba, že třeba církev dělá strašně moc prospěšný práce. A kdybyste jenom jakoby hodnotil třeba z pozice, že je tam mezi nimi ty vole hrozně moc uchyláků, vole, nějakých lidí, co něco zneužívají, nebo zneužívají moc, nebo v minulosti jak církev zneužívala moc třeba prostě i v politice a podobně, tak jakoby třeba to nemůžeš jakoby hodnotit podle toho. Lidi to můžou zkazit, lidi to můžou jako tomu dávat tu ušlechtilou tvář, jo. Ale myslím, že prostě pokud máš jakoby nadprůměrný IQ nebo jsi trošku jako obdařený o tom přemýšlet tímhle způsobem, tak si myslím, že je jakoby velice obtížný vidět lidi, kteří, jestli mi rozumíš, že ne každý prostě je toho musíš schopen. Musíš to umět obsáhnout, takže jako, když na to nemáš tu kapacitu, hele, většina lidí, a to je jakoby moje taky přesvědčení z nějakého životního třeba poznání, jako, že většina lidí je dostatečně chytrých na to, inteligentních řekněme, že jsou schopní přemýšlet, ale oni si to jakoby zakážou, nebo prostě jakoby nedělají to. Radši se sami sebe limitujou, vystavej si, říká se tomu jakoby tvrdý srdce třeba, nebo víš, jako neotevře, uzavřenost, rozum, jo, prostě a takovýhle. A jakoby z nějaký, z čeho, jako z nějakého pocitu zranitelnosti. Stejně jsme každý zranitelný, ať si to přiznáme nebo ne, tak nezávisle na tom, jsme zranitelní, to je jako úplně jedno. Já můžu být přesvědčený, že se mi nic nestane, vole, srazí mě auto, ty vole, ale prostě, jako když se ho budu bát, vole, stejně mě srazí, tak se na tom výsledku nic nemění, jo, prostě. Takže to je ještě taková další věc, no, tak prostě u té laické společnosti a vůbec, jakoby, ta výzva, jako dejme tomu, hele, výzva. To je výzva pro všechny z nás, jakoby, kdo se v tom pohybujeme v jakýkoliv roli, dělat, jakoby, co nejhodnotnější prezentaci toho sportu. O tohle to mi jde, jakoby, celý moje, jakoby, prostě sportovní snažení je prostě motivovaný, jakoby, tadyhle tím tahem na bránu co nejlepší osvěty, jakože prostě tenhle ten sport, já se to vlastně jako legitimizuju, jo? Prostě jakoby dělám tenhle ten sport, ale vím, že je dobré a chci ostatní jako se stěžit, podívej se, to není nic špatného, jako, jo, prostě proč máte tak jako špatný předporozumění, aniž byste jako kdykoliv jakoby toho aspoň byli třeba trochu součástí, proč hodnotíte něco, o čem nevíte, co to je, jenom se domníváte, jakoby. Tohle to mi třeba vadí a takhle mi to vadí i u jiných věcí, víme, že to existuje všude ve světě, v různých oblastech, oborech, mezi lidma, jo, takže prostě tak, no. A tím bych to si uzavřel, ty své hejty tady. Hele, co se týče ještě toho tvýho vůbec procesu z té naturální kulturistiky dál, tak
protože ty jsi byl velice úspěšný právě jako naturální kulturista, vím, že potom si nějakou dobu snad i přestal cvičit, si říkal, tak jak to prosím tě vůbec jakoby v tobě dozrálo k tomu jít dál a jako jaký tam byly ty důvody, jo, proč jo, jo. A